Vzhledem k tomu, co se tady dneska stalo, vás požádám, abyste na začátku relaxace zavřeli oči a pokusili si vybavit nějaký okamžik z vašeho života, který byste nechtěli, aby se vrátil. Ty vole, zdá se ti, že jsme málo rozhozený. Prostě to zkuste. Na chvíli. Pak se v myšlenkách vraťte zase zpátky sem. Nechte se chvilku vést na tom pocitu, že je to všechno strašně daleko a nemůže se to vrátit. Třeba. Tu nějak brzo? Co cesta, dobrý? Tady Roman měl zajištěný odvoz, tak jsme jeli autem. Jak zupadla, Peťo? Dobrý. Podmínka, ale 240 hodin VPP. Tak to je v pohodě, ne? Tak jo, já jsem Zdeněk. Jsem terapeut. Papíry pak vyřídíme na baráku. Je tady ale ještě takový malý krok. Ti podržím tašku, jo? Ne, díky. Ne. Říkáme tomu odemykání rybníka. Odemknout ho musí každý, kdo přijde novej do komunity. A jak ho mám jako odemknout? No, jak se odemyká? Klíč strčíš do zámku. Počkej, to myslíš vážně. Že tě tam létne. My tě rozbijem, takový jsme dobráci. Nemůže to počkat, až bude teplejš? To máš luxusní! Máš to i se schůdkama!
Jako do bazénu! Jiná varianta neexistuje? Je ještě druhá varianta. Že tě vememe tak, jak seš, s tou taškou a hodíme tě tam my. Zůstal pod ledem, tak my tě najdem. To je celkem průhledný. Hlavně se nepotápím moc hluboko. Zvládnul to tady každý. Jasně. Myslím, že je Voronchino, ne? No jasně. Tak pojďte den, než nám Roman zhrzne. Ahoj. Dudo? Dudo? Máš tu dopis? Jo, a co? Jsou z Prahy dvě. Ty vole, modra. Tady mi to podepíš. Ty vole. Ty nevíš, co to je? Ty vole. Víš? Pojď dál. Nové místo. Zdeňku, zavři dveře, prosím tě. Já jsem Monika, terapeutka. Roman. Čau, já jsem Lada. Roman. Tak jaká byla voda? No, zažil jsem už horší věci. Znáš tady někoho osobně? Ne. Odvidění z ulice? Já jsem na ulici moc nebyl. Máš předepsaný nějaký léky? Jo, něco. Takže já tě teď požádám o veškeré doklady a peníze, které u sebe máš, včetně karty pojištěnce nebo tramvajenky, nic z toho si nemůžeš nechat u sebe. Hmm. Kolik máš u sebe peněz? Něco přes 10 000. To ty nesmíš opustit barák bez doprovodu staršího člena komunity. Pravidla hry se rozvíjí po večeři. Monika ti dá zatím dopis, kde to je všechno sepsaný a podepíšeš smlouvu. Pokud tady chceš zůstat. 12 700. Souhlasí. Jo. A zavolat si můžu, nebo... Na telefony zatím zapomeň. Takže tě ještě poprosím o mobil. Tady nejsi za odměnu. Já vím. Kam si můžu sednout? Mezi kým je místo? Tak tady se vejde. Posuň se, prosím.
Co, Rudo? Tak dobrou chuť. Zdenku, prosím tě, mám slovo. Díky. Prosím, pojď mi ten chleba. Karlo, prosím tě, díky. Petro, prosím tě. Máte máslo někdo? Podej mi máslo. Lipe, podej mi lohlíky, prosím tě. Claro que sí, amigo mio. To je pak španělsky, jo? No. A co jsi mu řekl? Že pro kamaráda udělám všecko. Viď, Milane? Vale. Pero cuidado con Karel. Come como un cerdo. Cuando le veo comer, se me quita el hambre. Yo no lo veo y no me importa. Když mi nějaký skleslej, Rudo, to je něco zásadního, co ti přišlo? Já mám soud a vůbec nevím, za co to je. Za co to je? 247. Odstavec 1. Jednička? Takže to je jednička, to nebude nic hroznýho, jaká lehčí krádež. Já už jsem 2 roky úplně čistý. Třeba to dojíždí něco staršího. To už mám všecko odsezené. Tam nemusíš, normálně máš neschopenku, tak můžeš to natahovat. To je náhod, no. Já jich potřeba zjistit, za co to je. Moniko nebo Zdenku, nedalo by se někde zjistit, o co jde? Tak večer přijď do kanceláře. Naše právnička má možnost nahlížet do spisu, tak uvidíme. Ty fakt vůbec netušíš? Ne. Ale tuší. Zas tak vypatlanou hlavu tady nemá nikdo. Ty jsi umilane. Tak jo, připomínám, že 6:30 je skupina. Uvítáme Romana, pak pokračuje jako hodnotící, jo? Rudo. Rudo. Máte všichni dojezené? I ty, Tome? Tak děkuji, Milo. Děkuji, Milo. Chybí ti nic? Ne. Jenom si prosím tě po sobě uklízej, bo jinak budem pokojstěhovat před barak. Jo. Ty terapeuti, to jsou doktoři? Ne. Jenom madam. To je šéf. A Zdenek a Monika? Úplně v poho. Zdenek je bývalý klient. Ten brál, jo. No, docela dlouho. Ty tu někoho znáš? Ne. A tamhle spí kdo? Milan, teď dneska v noci tu budeš sám. Za chvilku bude gong, až ho uslyšíš, tak vylez před pokoj. To znamená to cokoliv, jídlo, skupinu, mimo řádku, ale vylez. Nechám ti tu kamaráda. Na začátek ti, Romane, musím říct, že podmínkou setrvání v téhle komunitě je dodržování všech psaných a nepsaných pravidel. Z těch psaných je to naprostý zákaz požívání drog, alkoholu a jiných látek ovlivňujících vědomí, zákaz používání nátlaku a násilí, přijetí pravidel komunity za svý, podřízení se rozhodnutím komunity a... 2, 3... Jo, a naprostý zákaz sexuálního kontaktu s ženou nebo mužem uvnitř komunity. Hlavně s mužem, na to bacha. Prostě není v tvým zájmu navazovat tady vztah s holkou. Za porušení pravidel komunity můžeš být okamžitě vyloučený. Další věci ti řekne tvůj starší bratr. To je někdo ze starších členů komunity, který se tě ujme a pomůže ti se tady adaptovat. Mohli bychom se tedy oficiálně představit? Já jsem Marcela a jsem tu už 8. měsíc. Já jsem Jolana, jsem tu 6. měsíc. Martin, 7. Ruda, 3. Petra, 6. měsíc. Dana, 4. Já jsem Karel, v 9. měsíci. No jo,
Karel se z nás nejvíc povedl. Tom, já jsem přišel teď. Milan, jedu 7. měsíc. Franta první. Já jsem Filip, tak jsem tady krátce a... A už po třetí. Monika. Zdenek. Adam. Tak teď bys nám něco o sobě mohl říct ty. Já jsem Roman, je mi 33, jsem z Prahy. Bral jsem 7 roků, nejdřív koks, nakonec perník. Tenhle rok jsem to několikrát nezvládl, takže jsem se málem zabil. Skončil jsem v Bohnicích a tam mi doporučili tuhle komunitu. Takže jsem tady. Odkud jsi bral koks? Albánci. Ty jsi ho je prodával, že jo? To je na tobě poznat, že jsi spíš dealer než klasický feťák. Jak jsi se málem zabil? Málem jsem se utopil. Jako sebevražda nebo přešlet? Teď už ani nevím. Proč jsi přešel na perník? Prachy. Do Žíle. Ty máš nějakou firmu, že jo? Fit centra, bar. Ale nejsem v tom sám. Ale nese to dost, ne? Tak aspoň se máš kam vrátit, no. Co rodiče? Co jako? No jako jestli vědí, že jsi tady. No, si vědí. Ty máš našetřených hodně peněz? Něco mám. Kolik asi? Snad není tak důležitý, ne? Tady se odpovídá na každou otázku. 2 miliony. Ty vole. Mně se zdálo včera u pokladu. No počkej, Martine, ale to nejsou tvoje peníze. Pro tebe to nic neznamená. Mně se taky nezdálo, že mám peníze, ale... Že je vidím. A kde jsi viděl? No tady. Jako v baráku, jo? No. A co z toho jako vyvozuješ? No nic, akorát, že se mi naplňou sny. Asi na druhý den se tady objeví týpek, co sedí na 2 milionech. Třeba u něj budu jednou pracovat. No jo, jasně. Někdo jiný, další otázky. A kde v baráku jsi jako viděl? To mluvíš ke mně? Jistě. Ale leželi na schodech nebo ve sklepě? Nevím. Prostě jsem někdo přivez. Poštou? Nebo DHL? Počkej, ptát jsme se měli na Romana. Na výklad snu máme ranní skupinu. Co je? Vypadáš na straně? No teď nemůžem. Jenom mě to zajímalo a chápu to. Taky jsem řídil skupinu. Tak jestli to všechno, tak tě Romane propustíme. Do zítřka budeš na pokoji sám, napíšeš životopis a svoje představy toho, co bys tu chtěl dosáhnout. Večer nám to předáš. Chceš se na něco zeptat ty, Romane? Tak já možná jednu větu. Není moje, ale říkáme jí tady často. Jsme tady proto, že už není kam bychom utekli sami před sebou. Říkám, je to business? Ne. No, tak co? Lisa nad labem, jestli to je něco z prostýho. Kde máš to fitko, Romane? V Modřanech. Znáš to tam? V Modřanech to znám, tam jsme chodili dělat prachy před majinou. Tam to někde máš, no. Už vím, kdo tam ty auta vybíral. To nebyl on. Držubu. No. Co máš za auto? Už nemám, prosmažil jsem ho. A co jsi měl? Alfu. No. Talian. Se blbě otvíral. Ale taky by to šlo. Taky by to šlo.
se slami s mamarka, ke operu ty jené sma spelo. Jsi buzná nebo co? Na koho jsi prodával, stačí jedno jméno. Tak zapomeň, to je minulost. Pochybuju, že bys byl schopný vypotit jméno jedinýho Albánce. Ty vole, chceš do držky nebo co? Tam jsi měl kerku, že jo? Palmový list. Viděl jsi mě někdy? Že jdeš nějaký brášky, jo? Viděl jsi mě někdy? Ne. Kde bys ten hru na sorte tremendé, stas vivo? Kdo ti zašíval tu ránu, nějaký veterinář? Ale já zatím nevím, jak tady na tom kdo stál, ale ty jsi asi úplně mimo co. O co ti jde? Jenom mně přišlo, že Martin dneska nepopisoval sen. Je to magor, ale tyhle lidi občas vidí za roh. Nevím, jak to dělají. Až tady budeš nějaký čas, začneš věřit na znamení. Tebe nevyděsili ty keci o pokladu. Takže já bych chtěl říct, že jsem tady, protože jsem se rozhodnul už nebrát. V tom mám jasno. Doufám, že mezi vás zapadnu a budu fungovat. Chtěl bych to tady vydržet až do konce a nějak se vyřešit i svoje věci. A jako cíl mám vrátit se zpátky a fungovat bez drog. Vybral jsi už někoho za staršího bráchu? Není ještě trochu brzo? Mně to nevadí. Rozhodnout se později neznamená rozhodnout se líp. Aspoň tak mi to v životě vždycky fungovalo. Takže? Jako staršího bráchu bych si vzal Martina. To jsi takhle zvyklý ze života? Beru tohle, beru tamto. Ty po něm přece něco chceš. Chceš, aby se ti věnoval, žádáš o jeho přízeň. A místo toho si tady vyvoláváš lidi jako nějaká guma na buzeráku, to ti přijde normální? Tak snad slušně požádej, když po někom něco chceš. Martine, prosím tě, byl bys můj starší brácha. Tak jestli teda myslíš, že jsem ideální? Martě, ty jsi přece ideální starší brácha. Tak dobře. Schváleno.
Od zítřka se teda zapojuješ do pracovního programu. Svoje povinnosti znáš, když tak už máš staršího bráchu. Ideálního staršího bráchu. Ideálního. Já teď zahajuji interakční skupinu, která potrvá do 20:45. Kdo začne? Jsi se na mě tak díval, Milane, jak už se dlouho nedíval. I včera. Tě studuju. To já tebe taky. Včera jsem tě viděl těsně před večerkou na pokojky Olaně, tak jsem se tě chtěl zeptat, jak to teď spolu máte. Dobrý. Myslím, že jsme to urovnali a že dál můžeme vedle sebe fungovat tak, jako předtím. Nebo co chceš jako konkrétně vědět? Jestli jste mluvili o tom, co bylo. Nebo o čem jste mluvili? Co já vím, kurva, o všem možném. O tom, jak každý z nás ten vztah cítíme, že nám to vlastně rozkomplikuje léčbu, ale na druhou stranu se s tím člověk jako vnitřně dost těžko vyrovnává, jako že s tím... Že z toho žádný vztah prostě nebude. Já bych měla asi říct, že jsme se s Milanem domluvili, že se ty 4 dny vůbec nebudeme navštěvovat na pokojích a budeme vedle sebe žít, jako kdybychom k sobě nic necítili. 4 dny to má nějaký hlubší význam? Proč ne 3 nebo 5? Jak jste dospěli ke 4? Tak ne 4, tak několik. Kolik dnů to jako půjde bez blízkosti toho druhého. Si třeba na to tak zvykneme, že nám to bude připadat normální. Že ty city jako zmizejí. Třeba. Zmizí city? Vždyť jsi mi říkala, že ho miluješ. Ale jo. To jo. Ale taky zároveň cítím, jak to komplikuje léčbu a vztahy s ostatníma. Že by ta láska tady mohla třeba někomu i vadit. Láska nám nevadí, vadí nám... Mluv za sebe, Martine, nejsi náš mluvčí. Omlouvám se. Ale dovedu si představit, že by mi mohlo vadit dívat se na fyzický projevy takový lásky. Ke kterým stejně každá láska nakonec směřuje. A Martin zase nic. To je vážná věc. To je vždycky vážná věc, šukání. Zladí se do toho, protože ještě láska. Ty myslíš, že tu lásku takhle zadupeš? Že budete s Milanem vedle sebe, smažete všechno, co bylo a nebudete k sobě nic cítit? Ne, ale já prostě pracuju na tom, aby mi byl Milan lhostejný. Protože si myslím, že by to tak bylo nejlepší. Milane, promiň. No a uvidíme, jak to půjde. Je to pokus. A dostali jste se do fáze, že vám stačilo být blízko vedle sebe, nebo už jste chtěli spolu spát? A na to mám jako odpovídat, jo. Jsme tady kolik měsíců, kdo z vás tady nemá chuť na sex? Já. Třeba dneska ne. To jsou úplně dementní otázky tady to. Tak jsme snad řekli, že to chceme narovnat, ne? Z komunity nechce odejít ani jeden z nás. Takže žádný vztah. Žádnej. A co tvoje paranoja? Jde to, dík za optání. Milane, brzdi. Tak já bych to tu trochu odlehčil, tak jsem chtěl jenom říct, že jsem konečně uzavřel tu smlouvu na stavební spoření. Dobrý, co budeš stavět? Vilu? No jasně, na Barandově. Dobrý. Rudo, prosím tě, máš kafe? Ale že nás to chcipaky tahne k sobě, ani o tom nevíme, co? Dík. Co ti myslíš jako? Já jsem si tež jako staršího brachu vybral Martina. A to nás jako spojuje, jo? A? On je opravdu náš starší bracha. Už 5krát se pokusil o sebevraždu, z toho 2krát byl klinicky mrtvý. Nekecej, ty vole. Já si myslím, že vidí dál, než my všichni dohromady. Rozumíš, on už byl fakt 2krát mrtvý. On ví doopravdy, jak to vypadá tam. Na druhé straně. Hele, odkud to mým Milan španělsky? Ze Španělska. Nadělal tam velké prachy tím, že pasl kurvy z východu a
prodával jim koks. Ale já si myslím, že dělal pro někoho velkého. Co já vím, jako mafie nebo tak něco. A Filip? Filip ten má fotra nějakého diplomata na Kubě, tak tam snad chodili do školy nějak. Takže ty dva nemají nic společného? Asi těžko. Milan, to je jiná váhovka, ten jel ve kšeftech. Ty vole, ne, že budeš dělat tady do Moniky. No hlavně, aby ty si to pamatoval. No co já si to pamatuju. Ale tady Tom, to je kaňour, viď? Co ty si zpíval kočinám, když jsi chtěl zbalit? Takovou klasiku, ne? Klasiku, co třeba? Sex Pistols? A hovno, ty vole, českou klasiku, třeba ty Starce na chmelu. Znám, Starce na chmelu znám. Svět je krásný, zpěj. Svět je krásný, když dva se rádi mají. I v květnu je, jak v máji. Máte nějak blbě, ne, Oši? Cože? No jak v květnu, v lednu, ne, jo. Co v lednu? Jak v lednu? V lednu, ne, jo. Jak může být v květnu je, jak v máji, když má je květen. A ono to je speciální tomu verze. Speciální tomu verze, jedem. Svět je krásný, svět je krásný. To by se si moc ženských nedostal, Tome. A nějaká by se našla. Tak já se vždycky najde, jedem. Svět je krásný, svět je krásný, když dva se rádi mají, i v lednu je, jak v máji, i v lednu je, jak v máji, i v lednu je, jak v máji s tebou. Tej frajer zpěl s tebou a nemá skoro žádný zuby. Ty vole, si tě pamatuju, taky jsi měl v držce jak po výbuchu. No jo, ale mě ty zuby neschnily, ty vole, a on je přišel v souboji. Jo, v souboji. No. Vysmažený si sebou někde říc. No, ty vole, ale teď tě mám. Hele, Karel, to byl frajer, když neměl zuby. Ten, když se nasral, vždycky cvakal těma dál s nimi jako čáp. Veď, Karle? Ty vole. Tak mi zavolala. A kdo? Moje dcera. Nekecej. Teď jsme spolu domluvili. Já jsem se to úplně rozklepaný. A o čem jste mluvili? A tak normálně. Jak se máš, rád tě slyším. Já jsem to nechtěl protahovat, abych to nepodělal. Ty vole, jak ti říkala? Tati. Ty vole, tak tě mě úplně odrovnala. Vy jste se nějak neviděli? 14 let. Kolik je? 15. Tak to je super zpráva. Včera mi prej poslala fotku, tak já si odepíšu. Nechci se s ní potkat? Moniko, já o tom vůbec nechci mluvit. Radši. Ty vole, Karle, já to říkám pořád. Jsi tady z nás úplně nejšťastnější chlap. Nazdár. Vypadáš jak želva. Chceš vitamíny? Yeah. Víte, že se Karlovi po 14 letech ozvala dcera, ty vole? Po 14 rokách, jo. No. Já jsem manželku neviděl 19. A kluka vlastně taky. Ty jsi byl ženatý, jo? Já jsem měl všecko, Romane. Hele, Romane, nebude ti vadit, že se nechám přes noc svítit lampičku? Usínáš při čtení? Ne, jenom nemůžu ve tmě usnout. No. Nějaká fobka, jo? Ne, jenom jsem posledních 10 let spal jenom ve dne, tak teďko bez světla nemůžu usnout. Když to potřebuješ. No, dobrou. Thank you.
Vstávat. Jo, jo. Dostal jsem pus. To ti přeju. Kde je Ruda? Má na starosti zvířata, začíná o hodinu dřív. Jaký zvířata? 20 slepic, 2 prasata, 11 ovcí. Čeká tě to taky. Petra budí každý den? Ne, to určuje šéf baráku, kdo bude budit. Jinak je v pohodě, jo? No. Ale jestli chceš na něco zkoušet, tak se musíš postavit do fronty. Je to tak měsíc, se Zdeněk načapal v posteli s Danou. Byla z toho slušná scéna. Nekecej. No. Prejem byla zima, ale ani jedna z nich neměla kalhotky. Ty vole. Tak kroužíme hlavou doleva. Doprava. Dolů. Dozadu. A dolů. Dozadu. No, Dano. Tak dřepy. 10. Se už nepostavím. Uděláme rákosníčka, jak se dívá na hvězdy. Ty vole. Tady je to už od rána jako mentálu. Končím rozcvičku. No. Ty Martine, prosím tě, nemohl by Franta nebo Roman se mnou provodu, je to těžké a kluše to jak svině. Romane, jasně. Drž to. Co ty, jdeš na diskoteku? Poslední věta si to užívám, ne? A celá končí, jo? No. Bude rozlučkový rituál. Ty to uvidíš. To ti je doják? Já když jsem to viděl prvně, tak jsem hodil vodu. Jsem si říkal, že bych se toho tež rád dočkal. Lukáš, musíš zabrát. No, vidíš. Ty ale Marcele to přeju. Ona 10 roku šlapala na ulici pro nějaké cigány. Když ho těhotěla, tak utekla z nemocnice hned po porodu. Ani to děcko neviděla. No a ty děti jsou kde? Já nevím. To neví ani ona. Jedno to děcko myslím a její matka. Jenomže to děcko teď její matku považuje za svoji matku a Marcela k němu ani nemůže. Co je to za blbost? No má soudní zákaz na něho, normálně. Ty to tě holka, 11, 12 roku, ta na Marcelu úplně sere. Ta ju viděla akorát jednu, když se to ona robila doma nějaké scény. Pojď zas ty chvilku. A nesmíš přestat domů, napoj se. Dobře. Ty zahřeješ do sutého, co? Ani takovou bundu nepotřebuješ. Stačí ten nůžka, jako mám já. Jovi. Už jsme tu. Chceš jim něco dát? Co? Rohlíky ženou z ruky, na? Hovi. Jo, díky. Ty tady máš jak Noemovou arku, člověče. Co to je? Tohle se zvířatama, co přišli po topu. To jo. Hovi, pojďte. No, pojďte. Já ho nevím. Prasata žerou všecko. Macha na ruku. Hovi. No, pojď. Jdeme.
Jestli mě pošlou do kriminálu, tak to dvalím. Definitivně. No jo. Počkejte, dáme vám. Jsi na mě zase. Jo. Máte někdo hodinky? Odloj. No tak poznáme, kdy je přestávka. Až Petra zmizí do baráčku. Kolik to kolik je? 49. A bral jsi jak dlouho? 32. Ty krávo, ty jsi zdal poprvé, když já jsem se narodil, to je neuvěřitelné. Pronto, to je drogové muzeum. Co? Dinosaurus, ty vole. No, vlastně všechny, co jsme začínali, už jsou mrtví. Úplně všechny. Znáš Magora Jirouse? Tak ten ještě žije, ne? No, a s ním jsem taky sedával v hospodě. Kdo z vás má odvahu? Co potřebuješ? Podržet tohle polono, abych do něj mohl pořádně seknout. Marcela potřebuje mít z jedné strany rovinu. Tak, abych se strefil. Marcelo, mám tě rád, ale kvůli tomu ruku pod sekeru Milanovi na špalek nedám. A co to potřebuješ? Potřebuji dodělat dárek na rozloučení. Já ti to podržím. Ty mě věříš? Ne. Ale kluci, neblbněte. Ne, v pohodě, jakmile to dopadne, tak cuknu. Hele, já nevím, jestli je to sranda, ale já se na to nemůžu dívat. Tak pojď. Tak jo. Ty jsi věděl, že neuhnu. Ty jsi věděl, že praště? Ty vole, kluci, vy jste fakt magoři, ale dík, co blbneš? Tě zkoušel, víš to? Třeba to bylo naopak. Ty ho moc nebereš, že jo? Naopak. Já myslím, že z nás všech to tady má v hlavě nejvíc rovnaný. Hraje vysoký hry. Pás děvky považuješ za vysokou hru, jo? Ty to toho moc nevíš. On jel v mezinárodním kšeftu. Venku pracoval pro nějakýho Germa, což je velký boss, který ho teďka hledají policajti z půlky Evropy. Četli jsme to tady v novinách a Milanovi se to moc nelíbilo. Nakonec dojela nějakou ženskou, jak ve filmu. Nejlo, ne? Ne. Zblbnul až tady. Milanova tobě řekl, že vidíš až za roh. V tom případě Milan vidí přes zeď. To já nemám hodinky, nemá už být přestavka? Petra ještě zametá, to už by byla v baráku. Ty vole, co když tež nemá hodinky? Petro, kolik je hodin? Ty vole, 4:30, už je přestávka. A jo. Já si prostě za boha nemůžu vzpomenout, jestli říkala vpravo nebo vlevo. Obě vypadají dobře. A oči má po tobě? No, modrý. Třeba máš dvě? Je prostě v prdeli, no. Já ji budu muset večer zavolat. Že se mi to vykouřilo z hlavy, že jsem byl úplně mimo. To bude trapný to. A říkal jsi třetí zleva nebo zprava, jo? Ve spodní řadě. Aha. Ani ta učitelka nevypadá špatně. No, tak díky. A co, už jste identifikovali tělo? Právě že ne. Ty vole, hele, jak se směje, jak je rudej, ty jsi byl v průhonicích, ty vole, přiznej se. Hovno. Hovno, a kde jsi byl, ty vole, když pokoj máš na druhé straně, co? Na záchodě, vole, ne? Na záchodě, vole, co dávali? Don Tvrdoň nebo Zoňa Mrdoňa, ty vole. Ty vole, s tebou já se nebavím, ty. To je lidský, vole. To je v pohodě, to je lidský. Co jsou to průhonice? Hajzel s poradáčema, ty jsi tam ještě nebyl. Ty holky tam chodí, víš, Dano? Ty vole, držbu. Dana tam dneska ještě nebyla, tak má spoustu negativní energie, ale... Co ty, Tome? Máš dneska taky nějaký chmurnej den. Ty vole, Filipe, sorry. Mám tu životopis, no tak mě to nějak rozebírá. Co máš? Nějaký blbý vzpomínky? Flashbacky. Celou noc. Vůbec nevím, co mají znamenat. Flashbacky? Prostě najednou vidím něco, co nevím, jestli se stalo nebo ne. Samo to naskočí, pak to zase zmizí.
Ale je to hustý. To jsem měl naposledy na drogách. To je nepříjemný. To znám. Byla taky na drogách a děda docela dost chlastal. A ono už tak od 8 let, máma byla pořád pryč a já jsem doma. A ono už tak od první, od druhé třídy jsem chodil za školu. Máma si vodila domů strejdy, tak potom byly doma různé scény. Jsme bydleli s jejím bráchou. Tak chvíli byl třeba klid. A pak se někde zase ožrali a on jí rozmlátil držku a tak to nějak různě šlo. Tam byla výhoda, že já jsem mohl přijít domů třeba ve 2 ráno a nikdo nic neřekl. No a tak to nějak šlo a mě bylo 11. Zase nějak přišel domů. Jsem byl zrovna ve škole. Jo a předtím mi vlastně máma dala dopis a říkala mi, abych ho přečet, až budu mít 18, že teď bych tomu nerozuměl. A říkala mi, ať nechodím za ní už domů. Jsem byl u dědy. A já jsem to nějak nevydržel a stejně jsem tam po škole šel. Bylo to divný, tak si pamatuju, jak jsem si říkal, že teď budu chodit do školy a poslouchat a chovat se slušně a že když já se budu chovat dobře, tak nic špatného přece nemůže přijít. A já jsem šel teda po škole domů, i když jsem neměl. A otevřel jsem a tam ležela máma. No a pak si až pamatuju, jak si mě rodina posadila doprostřed obýváku a začali se o mě přetahovat. Vlastně mi došlo, že celá ta debata je vlastně o peníze. Jako příspěvky a kdo je dostane. Taky jsem tam poprvé viděl svého fotra. Nakonec si mě teda vzal mámin brácha. Ten mě občas v noci probudil a řval na mě ožralej. Že na mě berou málo peněz a táhnu do děcáku a ono už to jelo. Na vybrá, no. A kde to nejde vybrá? Vybrá na tomatu večer a vybrá ráno. Ano, to je to. Učichal stolu jen. No, a to je nic. Já jsem si vždycky potřeboval zmastit až na šrot, až do slintání, tak jsem ještě do toho řezal prášky. Já jsem třeba sežral tomu perníku 100 rohypnulů za den, že jo? Kolik máš odsezenýho? 53 měsíců. Tak to jsi jako já. Taky potřebuješ mít nalajnovaný život. No. Já jsem mohl i sám něco dokázat. Jsem je dělal u Siemensu. Měl jsem 15 hrubýho, holku s bytem. A do měsíce jsem zase začal brát a našli mě zmaštěný v šatně. Já už asi neumím žít venku. Promiň, ale já jsem to asi úplně nepochopila. Mamka si teda něco udělala, nebo? No, předávkovala se. A v tom dopise bylo co? Ona psala, že střídala chlapy a že spadla do drog a že život nemá cenu. A budoucnost? Přemýšlíš o ní? Budoucnost. Teda už jsem toho tady slyšel hodně, ale tohle je zatím nejhnusnější příběh, jaký si pamatuju. To by to vzalo mámu a ty v tom mažeš dál. A s tou Dášou to máš nějak v hlavě srovnaný? Tam nikde nebyl, Romane, že jo? Kde? Na tom bytě v Nuslích. Nebyl, to je jasný, to bych tě znal, ale... Ale ty jsi tam taky byl, Filipe, ne? Ty jo, to byl průchodák, tam byl každej. A Milane, ty jsi tam taky chodil, že jo? Ale já si nepamatuju, že bys někdy bral teda přímo tam.
Milan tam chodil za Dášou, to víme. Ty jsi měl rád, že jo? Policajti mi ukazovali fotky, že jo, jak tam ležela na zemi, jak vypadala. Tam chodila spousta lidí a mně se vracejí ty jejich ksichty. Dáša. Takový ty keci o smrti, co se občas vedou a ksichty a zas ty fotky a... Mě začala pracovat hlava, když přišel Roman. Víš, Romane, jak jsi tu seděl a vybíral si staršího bráchu, ty si říkal něco jako, že rozhodnout se pozdějc neznamená rozhodnout se líp. A já tu větu už slyšel a ty si řekl hlasem takovým, jak jsem ji slyšel. Já vím, že Dáša mluvila, nebo já jsem mluvil ještě s někým, kdo přinesl matroš, spoustu toho a on jí to dal. Ona si nedala zlatou. Jí to někdo šlehl a říkal přitom něco jako, že kdyby se rozhodla pozdějc, tak by to nebylo lepší. Jak někdo? No někdo... Já bych řekl, že to byl Roman. Kdybych jako racionálně nevěděl, že to být nemohl. Ona si to neudělala sama. Takže ty chceš jako říct, že Dášu někdo zabil a ty ses na to koukal, jo? Tome, ty vole, co já jsem v takém stavu všecko viděl. Jenomže tohle je hodně živý, Rudo. To jsi neříkal na policii. To nebylo až teď. Romane, byl jsi tam někdy nebo znal jsi Dášu? To je naprosto vyloučení. A když to teda nebyl Roman? Dal by se ten člověk podle něčeho poznat. Já už tomu nic neřeknu. Ne, tak asi to byl muž, jaký měl vlasy. Nevím. Zná si ho, podobá se někomu? Kurva, Moniko! Je zlé. Dobře. Já naprosto výjimečně přerušuju tuhle skupinu. Potřebuju se spojit s někým z týmu. Moniko, já bych si potřeboval zavolat. Já teď musím zavolat Adamovi. No jo, ale já mám rozdělenou tu rodinu. Jo, máš to na dlouho. Ne. No, tak si vem můj mobil. Já si to vemu ven, jo. No, tak tady je možnost přespání úplně v pohodě. Ty tady můžeš spát, mamka taky. No, vlastně kdokoliv by přijel. Já nevím, kolik by vás bylo. A to je jedno, tady jsou lidi taky v pohodě. Zajímavý týpky. Co? No, týpkové, jako typy lidí, jako... No. Ale já jsem se tě chtěl hlavně zeptat, na té fotce, co jsi mi poslala, jestli jsi druhá zprava nebo zleva. Jsi čteš atlas? Ne. Jenom se dívám, kam pojedu, až tady skončím. Kam? Do Jižní Ameriky. Na dovolenou? To taky. Ale hlavně bych si tam chtěl otevřít bar nebo hospodu. Já nevím, do čeho oni tam chodí radši. Máš tam nějaký známý? Ne. A ty? Řeknu ti jednu takovou historku.
V Barceloně byla šlapka Češka. Šla by s Grékem, jenom ne s Čechem, prej, aby to doma nezjistili. Jenom jednou udělala výjimku, když jí o to požádal její šéf. Šla teda s nějakým Čechem. Pěkně se spolu sjeli a uprostřed toho Nanda zjistila, že ve skutečnosti toho kluka přivedla na místo popravy. Že byla nastrčená jako volavka. Stála tam, dívala se, jak do ní střílej. Děvče se nám vyděsilo, zmizelo ze Španělska. Nevědělo, že to ten kluk přežil. Ten to jako zázrakem rozchodil a taky zmizel. Musí tě doprdele, ne? O nic. Ta šlapka si v práci říkala Ivon. Prej to líp zní. Ale jmenovala se Dáša a v té době to byla moje holka, tak jsem si říkal, že bych se třeba mohl dozvědět pokračování. Nezatahuj mě do svých problémů, jasný? Ten šéf, co jí poslal na toho Čecha, se jmenoval Guillermo. Vlastně to byl šéf i toho Čecha. Tvůj šéf. Neruším? Ne. Postřeh. Můžu? Jistě. Jsem přišla za tebou, protože ty keci na kuřárně se nedají poslouchat. A když tady byl první týden, přišla jsem na kuřárnu a slyšela jsem ty sračky, tak jsem se rozhodl, že radši přestanu kouřit. Be. Postřeh. Tom mi má pomáhat v kuchyni, ale je úplně nepoužitelný. To bude mít těžký, chlapec. To já asi taky, Milane. Kdo to dneska má lehký? Můžeš mi slíbit, že když se rozhodneš otevřít tohle téma, že to bude jenom ve skupině? Nebo ještě líp. Nejdřív individuálně s někým z týmu. A prověříte to? A nemůže mě to nějak? Ne. Adame, já vám věřím víc než sobě. Já sám sobě vlastně vůbec nevěřím. Tak se to začni učit, my s tebou pořád nebudem. To bude dobrý, Tome. Dík. Věříte Tomovi? Ano. Na základě čeho? Ženský instinkt. A ty? Ne. Feťácký instinkt. A ty? Spíš ne. Problém není v tom, co viděl. Nebo si myslí, že viděl. Problém je v tom, co to spouští v komunitě. Jolana říká, že jdou od sebe, ale tím spíš si myslím, že to celý řídí do průšvihu. Myslíš, že spolu spali? Myslím, že jo. Jak začnou jedni, tak se to spustí jak lavina. Jolana nevydrží do konce. Dávám jí tady tak maximálně měsíc. Milan ještě párkrát použije, pak jí zde tak odchodu. Je to chudá golka, skáče podklad dominantním chlapům. Ty říkáš sexu použití? Milan lidi zásadně jenom používá, to se týká i sexu. Sledujte ve skupinách více reakce Romana. A možná, že to je jenom moje dojmologie, ale mám takový pocit, že si ho nějak oblíbil Milan. A že s ním má nějaký plány. Oh!
tady užijte. Pozdravuj ženu. No dneska raději ne, mohla by to brát jako provokaci. Máš službu v kuchyni? Jedeš zase k rodině, jo? Se omlouvám, že jsi musel kvůli mě. V pohodě. Taky Karlovi přijede rodina sem. Slyšel jsem. Bývalá manželka, dcera, co ji 15 let neviděl, současný manžel bývalý manželky, další dítě tý bývalý manželky. Bude rodinná pohodička. Za mnou chodí jen soudní obsílky. Možná se ti dneska bude líp spát. Možná už to nebudeš muset říkat nikomu jinému. Kdo jí to udělal? Milan. Tak jo. Dobrou. Dobrou. Medituješ si tady tak o samotě? Ne, kouřím. Doufám, že ti nezhořkla cigareta. Uklidíte to tam a zjistíte, v jakém stavu to je. Jo. Martine, vem si Danu a skočte do kuchyně pro vodu. Ale se dřevem ještě práce tak na 3 dny. Jo, jak to souvisí s tím, že potřebujeme vodu? To nevím. Dana je v kuchyni, voda to tam zbyla ze včerejška, se může klidně vylej. Pustíte o tom muziku. Žádná muzika. Ty vole, rudo bacha, máš na noze botu. Ty vole, pojď na ferovku. Zrobil trojty odběr, ty. Počítej sociálku, to ti bude líp. Ty vole, proč ten kretén furt chodí s tou sekerou? Seká dřevo. Kurva, to se vymázal. Hele, moc věcí nevyhazujte, některé asi budou potřeba. Trošku to proberte, no. Co? Ať je tady hezký. Jo, jasně. Hezký, ty vole. Cení si, brácho. Šetříme síly. Co tady chceš dělat? No tak nějak to uděláme, no. Kosa, ty jo. Ty jak venku, rozumíš? Jsou lidi, kteří dostávají úplně nesmyslný úkoly, jo? To jsme my dva. A pak jsou lidi, ty vole, kteří ty nesmyslný úkoly zadávají těm lidem, jako nám dvěma. A dostanou za to, ty vole, nepoměrně víc peněz, než my dva. Chápeš to? Dohromady. Ty vole. Takhle jako funguje svět, ty vole. A proto to je jako i průser, kurva. Chápeš to? No. Nepotřebujete s ničím pomoct? Co ty tady? On bude nějak nemocný, strašně mu smrdí prdel. No zdále. Prý ti smrdí prdel. Jsem k němu čichal už předevčírem. Něco na tom je. Se asi bude muset nechat odčervit. Červy jsou i v zimě, jo. No, paraziti. Vše můžeš dostat taky v zimě. Já ne, já nemám vlasy. Tak něco jiného, víš, kolik toho je?
Mazlíku. Máte rád? Kočky jsou strašný svině, když chtějí, tak se s tebou mazlejí. Pak se na tebe vyserou. Já kočky moc nemusím. To je právě na kočkách dobrý. Že nejsou vděčný. Ruda zaspečuje ovce. Ovi, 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 ovi! Pojďte domů, holky, co děláte, co blazíte? Kurvy, zavrané, pojďte domů! Já toho chlapa roztrhnu. Ať je to tu hezký, chápeš se? Ty vole. Tyhle ty laťky třeba jsou úplně nahodlé. Já je tady budu rovnat. Rozvíš? Cože? Olaf Ludwig, to je nejtitnější jméno. Ty. Jo. Rozumíš, s tímhle se dá tak akorát topit. A já tady, ty vole, dělám jako, že se to ty bude hodit. Ty krávo, co to je, dohaj zlote, vole. Ty vole, podívej se na to, tak dělá, vole. Co to je pravda? Pane, pojďte nám pomoci, rozumíte, vole, podívej se. Co blbneš, uklid to. Co to je? To bylo v té duši, tohle. To bylo tady. To bylo to v té duši. To je matroš. Ty vole, já nevím, jestli to je matroš, jestli to je matroš, ne? Tohle, co by to jiného mohlo být? Ty vole, toho je jak proslona. Bude průsem, to bude průsem. Do tečka, nevím to. Já si to vem, ty. Ty vole, vem to. Ovi! Pojďte domů! Ty vole, Rudo průser, Rudo průser! Jsou tu drogy. Kde jste to našli? V téhle duši. To byla někde schovaná. Ne, bylo to v jedné galice, ještě s dalším. Ta záplata vůbec nedržela, no a když jsem to odkryl, tak... Kde je ta igelitka? Ve skladě. No běžte pro ní. Ostatní, ať se sejdou v jídelně. Holky nebyla. Čí je ta igelitka? Moje. To je všechno? Co chceš slyšet? Nechala jsem si ji poslat od bráchy. Brácha bere? Nebo v něčem jede? Ne. Tak to nám budeš muset vysvětlit, kdo se dělá z tvých věcí skrýš. Tam něco bylo? Kdo to objevil? Roman s Filipem. To je z dob, když jsem vařila, já jsem si dávala bokem takhle. Ty vole, já když jsem tam bytlík uviděl, tak jsem si úplně rozklepal jak ratlík. Tyhle průser to je, ale úmysl to nebyl. To mi sakra věříte, ne? To je otázka nebo oznám? Otázka pochopitelně. Co teď s tím? Nevím. To zničte, nebo já nevím. To je pro mě dávno zapomenutá věc tohle. Karle, co ty? No. Nic moc. A ty, Romane? Nemám s tím problém. Dano, a ty?
mám sobě vyřešený. Asi fakt nechci už nic startovat. Ostatní? Já jsem rád, že jsem to neviděl. Jo, bych se jí podíval. Věříte, Daně, že to, co se stalo, je náhoda? Věříte Romanovi, Filipovi a Karlovi, že nám nic nezatajili? Každopádně bylo porušený základní pravidlo, na kterém stojí tahle komunita. Víte, co to znamená? Cikán. Přerušuje se veškerý program a začíná cikán. Všechny osobní věci před dům. Třeba najdeme ten poklad, o kterém se ti pořád zdá. A co je s tím matrošem? Vše vajzu. Jsem byl bezdomovec, tož jsem přesně takým stylem mizel z ubytovny. Včetně toho povlečení, co jsem si tež ukradl. K čemu ti to bylo? Na prodej, ne? To muselo pěkně smrdět, ne? Ty věci, které smrdí, mají svoje kupce. Pojď, kamaráde. Zdeňku musí ve nejčenky. No jistě. Ty vole! Ten parník tě musel rozvzít, ne? Jsem zaslech, že jezdíš Alfou. Tam má velký kola. Velký gumy. Romeo. Kdo seš? Chtěli tě zastřelit za to, že jsi moskec, ale ty v tom jedeš dál. Jsi střízlivej. Pracovali jsme pro stejného chlapa, vole. Pro stejného, pro kterýho seš už dávno mrtvej, tak se tak kurva chovej. Bojíš se sám sebe, že šukáte s Jolanou víc celý barák. Nebojíš se, že tě vyrazej? Co to maláš? Jaký šukání? K té tvojí historce. Řekla ti Dáša, kdo potom klukovi střílel. Pochybuju, že to věděla a bál bych se jí zeptat. Mám totiž put sebezáchovy. Byl jsem stejný pěšák jako ty. Pěšák. Myslel jsem, že jsem tu zašitej. Daleko od všech. Objevil ses ty. Jestli se budeš dál vykecávat, prachy, co jsou na tebe vypsaný, lítaj ve vzduchu. A jsou cítit. Vzhledem k tomu, co se tady dneska stalo, vás požádám, abyste na začátku relaxace zavřeli oči a pokusili si vybavit nějaký okamžik z vašeho života, který byste nechtěli, aby se vrátil. Ty vole, zdá se ti, že jsme málo rozhozený? Prostě to zkuste. Na chvíli. Pak se v myšlenkách vraťte zase zpátky sem. A nechte se chvilku vést na tom pocitu, že je to všechno strašně daleko. A nemůže se to vrátit. Třeba. Thank you.
Nazdár. Dobrý den. Kdo ty seš? Adélka a přijela jsem ne za Karlem. Já jsem Filip. Karel asi nebude tvůj tatínek, viď? To ani náhodou. Aha. No tak nazdár. Nechceš cigáro? Cigáro se nesmí. Jo. To se tady tak nabízí každýmu, víš? Čokoládu nemám, no. Umíš psát? Vypadáš docela dobře. Ty taky. Teda vlastně vy všichni, pardon. Tak já se jdu podívat po Adélce, ne? Ona někde zmizela. No, tady může lítat, kde chce, to nikomu nevadí. Ne, radši běž, ať tady nikoho neotravuje. Ne, to opravdu nebude obtěžovat, tady to každý bere spíš jako zpestření, to je v pohodě. Ne, já stejně radši půjdu, víš, jak dokáže provokovat lidi. Radši běž. Nefešák. Co, takhle jsi mě představovala nějak? No, já jsem si tě nějak nepředstavovala. Jasně. No, my, jak jsme se měli, tak jsme si právě říkali, že vlastně vůbec nevíme, do čeho jdem. No, ale zatím to není tak hrozný, ne? Ne. Co posloucháš za muziku, Andreo? Hip-hop. Hip-hop? Tobě se nelíbí, že? No, já ho spíš neznám. No, mně se to taky nelíbí. Ne, já ho teda spíš neznám. A co posloucháš ty? Metallica, AC/DC, Deep Purple. Asi. Tady trošku mimo mě. No a ty tady už končíš? Za 2 měsíce. A práci už mám zajištěnou, to víš. Abych vás mohl vzít na takový rituál. Jedna holka tady končí, Marcela. Tak abyste věděli, co mě taky čeká. Jo? Ukáž. Kde jsi to naučila? V Lochu, ne? Si děláš vlasy? Aspoň naposledy. Jako aby jsme si tě pamatovali, že odcházel někdo jiný, jo? No to víš. Ty vole. Ale za chvilku odcházíme na procházku. Ty Moniko, nemohla bych se jenom dívat z okna? Budeme malej okruh nebo velký? Malej. Tak malej. Zár. Hrajeme si s Adélkou na zvířátka. Co jsem za zvíře? No. No je to přesnější, než kdybys tam měl svý jméno. Ty jsi mi tam napsal něco ošklivýho, Adélko. Ne. Adélko. Čověče, Franto, ty začneš chodit v zimních botách. Až mi bude zima. Jsme všichni? Myslím, že jo. Jolana je v kuchyni, Karel tady má návštěvu a Marcela se chystá na rituál. Jo. Ahoj. Čau.
Rudo? No? Naše právnička mluvila se soudkyní, co dělá tvůj případ. A? Byla to nějaká krádež v Česku na Národní, nic velkýho, ale byl z podmínce. Ale flastra ti nedá, když řekneme, že na sobě makáš. A řeknete? Co myslíš? Dík. Dobrý den. Dobrý den. Karel má návštěvu? No. A dobrý? No, dcerunka poslouchá hip-hop, takže přišel o polovinu témat k hovoru. To nějak zvládne, jdete? Jo, na hodinu. To od tebe nebylo pěkný. Tak promiň. Dostaneš sankci. A co je to? Trest. Většinou zasloužený. Pojď, budeš nám po cestě celou dobu zpívat, jo? Martine, neznáš nějakou písničku? Jakou? I want to be ready, I want to be ready. Co je novýho s domem? A to jsem se chtěl zeptat já. Tváří se, že funguje. Policajti na něho nic nemají. A na té buchně, co si to ta holka udělala, nejsou jeho otisky. Za to tam jsou jedny, o kterých nikdo neví, komu patří. Už mě seznam klientů. Nejméně 100krát si říkal, že tady nejsme jako soudci. Že nám jde o to, jak se lidi chovají tady, ne co bylo venku. Policajti prošli všechny otisky, co mají ve sbírce, a nenašli nikoho. Z našich klientů musí mít v archivu všechny. Všechny kromě dvou. Milan byl kdesi ve Španělsku a Roman byl kdesi. Nikdo je nezná. Nevíme o nich vůbec nic, kromě toho, co nám řekli sami. No a? Na oba ukázal Tomáš. Jak na oba? Tomáš mi o samotě řekl, že tu holku zabil Milan. Neřekl, oznámil. Musel bys ho vidět. A ty mu věříš? Jde mi o to, aby přežila komunita. Vymyslíme strategii. Zítra vyvětráme. Zpívám ptáku a zvlášť hlubu. Stával údolí mé, tady jdu. Ptákům, ptákům. No, jsem rád. Nebe to spadlo. Co z nebe, to vidíš? Hledám dům holubí do papá. Holubí býval staj zroubenou bílý. A co dýlíňa jo zprojilo? Dýlíňa jo spále. Nedělej! Kde to byl? Já? Ze zadu hákem pavěci. Promiň, já jsem nechtěl. Tomuhle pánovi nikdy nevěř, Adelko, nikdy mu nevěř tomuhle pánovi. Umíte házet? Jak to myslíš? Jako do dálky? Trefovat se. Už jo. A ty? Tak zkus ta tajná Ježíška. To je moc vysoko. Už je zblízká. A kam míříte? Jako u člověka. Spíše na hlavu a mezi nohy. Vy ty?
trefuju u ní. Vychrkli. Ne, ty vole, ty věříš Boha. Já přišejmou tím. Ty vole, on se trefil. To je neslabo. Já to říkal vždycky. Všichni bez viny, to je jasný. Dneska se loučíme s Marcelou. Posíláme ji ven. V pohodě? Já tady teď pro tebe, Marcelo, zapálím 3 plameny. Každý z nich znázorňuje jednu oblast, kterou ses tady učila poznat a pochopit. A všechny 3 dohromady pro tebe znamenají začátek nového života. Nikdo z nás samozřejmě neví, jaký bude, ale když jenom trošku nezapomeneš na to, proč je tady dneska zapaluju, tak je jistá šance, že si svůj život budeš řídit sama. Mně se bude potit ruka. Zapaluju ti první plamen. To je plamen abstinence. V tomhle případě nejde jenom o drogy. Ale jde o vyhýbání se všemu, co tě v životě může ohrozit. Každý z nás má v sobě takový seznam věcí, který ho ohrožují. My jsme naznali, že už jsi dost dospělá na to, aby si sama věděla, co do toho tvýho seznamu věcí patří. Nikdy nezapomínej na to, že tvoje chování ovlivňuje životy tvých blízkých. Všech, kteří k tobě mají nějaký vztah. Každý z nás někoho takového má. I ti, kteří říkají, že ne. Zapaluju ti druhý plamen. To je plamen pokory. Být pokorný neznamená ohýbat záda. Jde o to brát život takový, jaký je. A nebojovat se vším a proti všemu za každou cenu. Možnosti člověka jsou omezený, je zapotřebí s tím počítat. Všechno to souvisí s moudrostí. Nepleť si ale moudrost s inteligencí, tyhle 2 pojmy spolu vůbec nesouvisí. Věř hlavně svým zkušenostem a nikdy nepodceňuj zkušenosti druhých. A 3. plamen pro tebe, to je plamen lásky. Bez ní je to těžký. Moc těžký. Tak ti přeju, ať ji hodně najdeš. To jsou 3 plameny pro tebe, Marcelo. Naber si z nich, kolik můžeš. Ať to od zítřka moc nebolí. Má někdo něco ke včerejšku? Nejdřív asi co ty, Karle? Já? No, co vám mám říkat? Bylo mi trapně, styděl jsem se před tou holkou. Bál jsem se na ní podívat. My jsme spolu vlastně moc nemluvili. My jsme spolu byli o samotě asi 2 hodiny. Ona mluvila o sobě. Já taky o sobě, no co já jí budu říkat. Jak se má chovat. Já jí přece nemůžu radit, když jsem se o ní od narození nestaral.
Bylo mi smutno, když odjeli. Neboj se, Karle. Ty budeš dobrý fotr. Jeho oktávka ti bude stát před garáží. Tak dík. Co oktávka, ale dcerunka je pěkná. No to víš, taky jsem se po ní díval. No tak, kdo má co dál? No, ještě já bych chtěla do oznámení něco. My bychom s Milanem chtěli oficiálně nahlásit vztah. A proč to chceš dávat do oznámení? Vždyť to je výjimečná situace. My jsme si mysleli, že... Jaký my? Mluv za sebe. Já jako vím, že jsou tady vztahy zakázaný, ale... Já jsem prostě jenom člověk a nedá se tomu poručit. Já jsem vždycky fungovala spíš tak, jak to chtěli chlapi a teď po strašně dlouhý době cítím srdce a je to jenom moje rozhodnutí, že mám Milana ráda. Říkej to někomu. Milane, já tě mám ráda. Moc. Já nevím, co mám říct dál. To je těžký. Těžký je to pro všechny. Za prvé, vy nás tady stavíte do podivné situace, že nám tady něco oznamujete, když tady se o výjimky žádá. A to i o výjimky podstatně méně závažný. Za druhý, vaše oznamování vztahu zásadně narušuje léčbu všech ostatních. Je zapotřebí o něm hlasovat, to hlasování musí být přitom jednohlasný. A za třetí, vy se nás tady snažíte nahnat do hlasování o něčem, co tady za tiché tolerance funguje už delší čas. Já bych chtěla komunitu požádat o povolení vztahu s Milanem. Proč bychom to měli schválit? Každý tady přece ví, že vztah dvou závislých lidí je jedním z nejrizikovějších faktorů relapsu. Nebo co si od toho vztahu slibujete? I kdybychom to náhodou schválili, nezmění se nic. Měsíc vás bude komunita pozorovat, hodnotit, jestli je váš vztah opravdový. A potom máte nárok spolu strávit dvakrát v měsíci víkend o samotě. Ale to nic nemění na tom, že ten vztah ohrožuje chod komunity. Někdo další bude chtít taky. A někomu jinému to třeba bude vadit. Když já k Milanovi cítím obrovskou důvěru. A co dáváš do toho vztahu? Srdce. Ježíši Kriste, to je jedna fráze za druhou. Mluv konkrétně. Co do toho vztahu dáváš ty a co ten vztah dává tobě? Ty se sem přišla léčit. Máš tisíc problémů, kvůli kterým by ti mělo záležet na sobě. A místo toho tady s údivem pozoruju, jak investuješ energii do vztahu s feťákem. Ale já vím, že to je umělý, ale... My třeba můžeme zjistit, že to je pitomost a nevyjde to, ale přece každý vztah je riziko, ne? I venku. Jo, no já jsem příjemně překvapena. Takhle statečně bojovat za svoje věc jsem tě ještě nezažila a máš můj obdiv. O to víc jsem šokovaná, že zatímco ty tady takhle bojuješ, tak Milan, který je mistr v prosazování svých věcí, mlčí. No, ono by se možná mělo taky říct, že jestli o tom vztahu budeme hlasovat a neodhlasuje se to, tak jeden z žadatelů o vztah bude muset opustit komunitu. Ty nám tady vyhrožuješ? Nevyhrožuju. Jenom cituju pravidla, které jste zavedli vy. A lidi by to měli před tím hlasováním vědět. Ty vole, jaký hlasování, co to tady meleš, to je snad v režii týmu, to není vůbec tvoje věc, ty máš mluvit o tom, co nabízíš Jolaně. Jolana nabízí srdce, ty tady meleš něco o hlasování. Co jí můžeš nabídnout? Dokázal bys si o ní postarat? Jako jak dokázat venku? Jistě, že venku. No jistě, že dokázal. Jo. Jo. A jak ses teda staral o sebe, když jsi skončil tady? Jak dlouho jsi byl venku čistý? Měsíc? Dva? A proč jsi to neoznámil ty? Ježiš, já nevím, protože mi to prostě nějak nejde tady. Kdybychom byli venku, vezmu jí za ruku. Ale takhle veřejně to je jak svatba.
Milane, ty blbneš hlavu. Ty vole, tady se to rozebírá jako ve 14, když jsem si měl vybrat povolání na celý život. Jako vzít si ji za ženu nechci, to se takhle nedá říct, no. Tak co? Milane, ty seš sráč. Jako chlap chlapovi ti říkám, že ty seš sráč. Jak tohle můžeš před tou holkou říct? Jolano, ty jsi mě získala a věřím ti. Nasazení, s jakým jdeš proti nám a že než se do průšvihu mě přesvědčilo o tom, že tě bolí srdíčko. Tak ti do něj přidám ještě jednu ránu. Partnera pro život poznáš hlavně v krizových situacích. Právě jedna skončila. Jestli mělo jít jenom o užívání si, a tomu já v tom případě nevěřím, tak na to tady není čas ani místo. Na vztah musí být dva, abychom ho začali brát vážně. Přeber si to, jak chceš. Jsi připadavý jak ta největší kráva, který může každý nasrat na hlavu. Já tady za 3 měsíce končím, já se tady na to taky můžu vysrat. Tak co to je? Něco novýho? Ne. Jde to zmínit nějak víc ze široka? Bolí mě břicho od nervů. Něco tě nervuje? Prostředí tady. Je tady dusno už pár dní, co? Já myslím, že Tomáš je dobrý kluk. Dokonce Franta se začal angažovat, je skvělý. Co to znamená, že je Tomáš dobrý kluk? Že mluví pravdu. Pravdu v čem? Ve všem, co říká, že si nevymýšlí. Že někdo někoho zabil? Já jsem ti chtěl říct, Milane, že jsem tam v tom bytě tenkrát viděl tebe. Já jsem si tě splet s Romanem, protože hrozně podobně mluvíte. Ale to ty si Dášu nastřelil. Ona říkala, že až ji chytěj policajti, tak s tebou bude konec. A říkala to už nějak každému. Co to kecáš? Teď on je úplně mimo. Ty se ale Milane Dášu hledal. Ona říkala, že se jednou z toho Španělska vrátíš a že jí něco uděláš. Ty vole, Petro, já ženský nebiju. Co to tady pořád blábolíte? Hele, já vím, že je to blbý tady o tom hlasovat nebo co, ale já sázím na Milana a chápu i Toma. Víme všichni, jak ty věci chodí. Tome, ty se teď jako cítíš líp, když jsi mu to řekl. Milane, promiň mi to, ty jsi mi nic neudělal, ale byl jsi tam. Já myslím, že možný vysvětlení je, že Tom v té situaci vidí vlastní mámu. Veď? Ty jsi přišel jako malej kluk domů, našel jsi mámu předávkovanou, nemusí pomoct. Teď jsi se do té samé situace dostal s Dášou, taky jsi jí nepomohl. Ty prostě musíš najít viníka, jinak se zblázníš. Tome, v pohodě? Ty vole, Tome, co blbneš? Tome. Dobrý? Tome? Přerušuju skupinu, ano? Nechceš mě, doufám, říct, že jsi to čekal. To ne, ale od samého začátku to byla blbost. Nebyla. Kdyby se aspoň ty zůstal kontinuální, to bylo pořád zakonzervovat a pak si klidně rozjedeš vyšetřování a nikomu z týmu nic neřekneš. Nezapomínej, že to je v mé kompetenci. No jistě, hlavně, že nám komunita zkvétá. Komunita byla v prdeli dávno předtím, já sem přijedu, ty seš tady mnohem častěji než já, jak to, že jsi to neviděl? Protože to čekalo na tvůj odborný zásah. Kdyby jsme nevyvětrali, tak se nám zhroutí komunita. Kdyby jsme vyvětrali bombama, to tady klidně mohl sedět nějaký policajt. Vole, ty teď argumentuješ jak? No jenom to dořekni. Jak oni?
Už je v pořádku. Prášky zabrali. Leží na pokoji, sanitka to bude do půl hodiny. Zavolej se Milana, prosím tě. Vy jste v pohodě? Ale jo. Ahoj. Co uděláme? Musíme ho zlomit. Už takhle nám rozkrájil celou skupinu. Petra je z něj rozhozená, ještě je tam něco mezi něma a Romanem. Taky jsi stal všiml? Jo. On se zlomí sám na Jolaně. Dnešek tak nenechá. To pro něj byla velká soda. Myslím, že odejde. Není to vyšetřování. Já nejsem soudce. V tom mi snad věříš. To, co říkal Tom, je pochopitelně blábol. Cítíš se ohrožený? Jo. V jakém smyslu? Mám pocit, že vám přestávají dvomou léčbu. Že se mě snažíte namočit do něčeho, co mě může stáhnout dolů kvůli někomu jinému. To není fér. Záleží nám stejně na všech. Respektujeme právo na vaši ochranu, ale vaše minulost, žádná něčí minulost, nemůže nabourávat stabilitu komunity. Jediná otázka. Když jsi sem přišel, byl jsi totálně rozsekaný. Na tomhle místě jsi mi řekl, že jsi musel zabít člověka. Je to tenhle případ? Ne. Kecel jsem ti, nezabil jsem ho. Myslíš ji? Adame. Co se stalo, že ses mě takhle vybral? Ty jsi ten největší demagog, jakýho jsem kdy viděl. Kdy lžeš, kdy mluvíš pravdu, ty tady manipuluješ s ostatníma, ty si honíš péro nad tím, jak ti všichni obdivujou, vůbec jim nepomáháš, používáš je. Dobře znáš, prodával jsi drogy. Znáš je líp než já, proto mě dlouho táháš za nos. Ty kurvíš tuhle komunitu, Milane. Ty jsi se úplně zbláznil. Všichni, co jsou tu, protože jsem někdo strčil, já jsem přišel sám. Já jsem tady proto, abych se vyčistil, abych se zachránil. To je jediný, co ti věřím, ale nevylučuje to ostatní. Adame. Co používám k obraně jinýho než slova? Musím přece něco říkat, nějak se bránit, abych se zachránil. Jsem v tom jiný než ty? Ty jsi čistý narcis. Ale spousta lidí na tomhle světě je jako ty. Ty se nestratíš, ale o jedno tě prosím, nech na pokoj Jolanu. Já Jolanu miluju. To poslední, co ona potřebuje, je, aby si nasadila na krk takovýho egoistu, jako jsi ty. Ty jsi mě vůbec nepochopil. A jistě sebe přece chápeš jenom ty sám. Co to je? Ty vole, Milan bouchl výjimečnou. Tak to už je fakt jako u Magoru tady. Zahajuju Milanovu výjimečnou skupinu. Máš asi vážný důvod, takže posloucháme. Já jsem úplně rozsekaný, ale ne v souvislosti s Tomem, ale v souvislosti tady s Jolanou. Jolana, mě strašně mrzí, co se tady dneska stalo. Já tě mám taky moc rád, ale neumím to říkat nahlas, a když jsou kolem lidi, tak už vůbec ne. Ty víš, že jsem ve Španělsku prodával holky a já jsem si k těm holkám musel vybudovat vztah jako k věcem, jinak bych se zbláznil a teď se mi to všechno vrací. Chtěl bych to nějak přeskočit, nějak začít znovu, protože já vím, že tě miluju, že tě mám rád, že mi na tobě moc záleží. A že chci s tebou tady mít vztah, protože jinak po dnešku to pro mě tady nemá už vůbec žádný smysl. Já žádám komunitu o uznání vztahu s Jolanou.
Ty bouchneš výjimečnou skupinu proto, aby si požádal o vztah. Pro mě je to otázka setrvání tady. Milane, teď nemůžeme hlasovat o vztahu. Tohle je naprosto nenormální situace. Můžeme o tom mluvit, ale... Můžeme hlasovat o vztahu. Jak to není tu Monika? Nejsme kompletní. Z týmu jsme tady dva. Co ostatní? Já nevím, mně to přijde nějaký hystericky. Měli bychom si dát pauzu, ne? Já to taky potřebuju. Hlasujeme, prosím vás, o to. Tak o tom pojďte mluvit. Přece se těma dvěma nenecháme tlačit do kouta. Milan s Jolanou si nepochybně myslí, že v koutě jsou spíš oni. Pravidla hry znáte. Pokud bude jedinej hlas proti, včetně nás dvou z týmu, odchází z komunity Milan. Když to schválíme, může okamžitě začít váš šťastný život. Adame, tak to se s ním můžeme zrovna rozloučit. Ty už jednáš úplně stejně, jak to vytýkáš jemu. Je to jeho přání. A vlastně Jolany taky. Další připomínky? Ruku před sebe. Zdeňku. Tak nevím, kdo to hraje, vabank. Pravidla znáte. Prst nahoru ano, prst dolů ne. Hlasujeme na pokyn, který dá Karel. Hlasujeme o vztahu Milana a Jolany. Na jejich žádost. Hlasujeme... teď. Ty vole, teď hlasuješ proti. Jolana mě o to požádala. Krucinál Petro, tady nejsi v parlamentu, tady hlasuješ sama za sebe. Tohle hlasování nemůžu uznat. Co to je hergot za manévry? Já jdu do hajzla. V životě jsem nemyslel jenom na sebe a po druhý v životě se cítím jako úplný idiot. Problém je, že u tebe člověk nikdy neví, kdy mluvíš pravdu. A kdy mluvíš pravdu ty, Romeo? Co myslíš, že by udělal každý z těch zoufalců tady, kdyby zjistili, že za udání tvý totožnosti nabízejí policajti ve Španělsku 100 000 euro? Taky jsi myslel, že tady budeš rok zašitej, vyčištěnej. A pak se uvidí. Jestli Guillermo a spol na základě tvých keců skončí ve vězení. Tak to jsme tady dva. Stačí jeden telefon, asi jasný. Zabil jsi tu holku? Ne. Byl jsi Romeo? Ne. Tak. Pak je všechno, jak má být. Pravda je to, čemu věříš. Nic jinýho. Pane inženýre, co vy tady? Neprovokuj. To je nějaká nová přezdívka. Kde pak? Franta je diplomovaný inženýr, vy? No, vaše chato chemie. Je škoda, že odcházíš, Milane. Však ty odejdeš taky, Franta. Jen co sleze sníh. Puerto Montt, jižní Chile, bude to bar. Najdi si to. Můžeš u mě chlastat na sekeru. V Barceloně se říkalo, že Guillermo není Španěl. Ty jsi Guillermo, že jo? A Dáša to věděla. My dva jsme se už neměli nikdy potkat.